Každý život je příběh a každý příběh si zaslouží být slyšen. Posloucháte podcast Do domova Sulická a neb rozhovory o péči a lidskosti. Dnes je hostem člověk nejpovolanější, ředitelka domova Sulická paní Lenka Kohoutová. Dobrý den. Dobrý den, Katko. Posloucháte první díl podcastu Domova Sulická. Chceme vám otevřít dveře tam, kam se běžně veřejnost nedostane. Do světa péče, stáří, příběhů, radostí i výzev. Osobou, která za tím vším stojí, je právě Lenka Kohoutová. Paní ředitelko, co vás přivedlo k práci v sociálních službách? To je na román. Ne, ale vážně. Určitě studium na zdravotní škole, i když já mám jinou aprobaci, protože jsem původem dětská zdravotní sestra. Pak leta život s maminkou, která byla těžce zdravotně postižená. No a pak to už šlo ruku v ruce, kdy jsem se poznávala s lidmi se zdravotním postižením a zjistila jsem, co všechno je zapotřebí dělat, jak doma, tak v následných třeba službách. Mezitím jsem si odběhla do politiky, protože jsem byla 3 roky poslankyní Parlamentu České republiky, kde jsem se zabývala sociální politikou. Nikdy jsem neodešla od sociální politiky ve své politické straně. No a skončilo to před víc jak 11 lety tím, že jsem ve výběrovém řízení získala řízení domova Sulická a tomu jsem absolutně propadla. Z toho, co říkáte a z vašich textů na sítích a všude jinde znát, že tohle je ta vaše cesta. Kdy vy jste si uvědomila, že to je ta cesta, po které chcete jít? To se asi úplně nedá říct. Já jsem vždycky chtěla dělat práci, která je s lidmi a o lidech a v průběhu času a v průběhu mého života to prostě takhle asi zůstalo, nebo se to takhle stalo. Já spoustu věcí dělám, protože to nějak cítím, ale neohlížím se moc za tím, jako jak jsem k tomu došla. No, abyste došla, jak jste správně říkala, před 11 lety do domova pro osoby se zdravotním postižením Sulická. Proč cesta právě tam? Byl to nějaký konkrétní výběr nebo zrovna vypsali výběrové řízení, tak jste se přihlásila? No, vlastně to bylo tak, že to už bylo snad 5. výběrové řízení a nikdo se tam přihlásit nechtěl. Já jsem byla bývalá poslankyně a vlastně mi všichni říkali, že mám tu nálepku na čele té politické strany a že je to všechno hrozný. A tenhle ten domov měl nálepku jedné z nejhorších služeb v Praze. A tak jsem říkala, že svůj k svému a že to půjdu změnit. A když jsem viděla to, do čeho jsem nastoupila, tak jsem se 14 dní přemlouvala, abych každý den ráno nastoupila do práce. A dohromady jsem dala po několika měsících skvělý tým, který řekl, dobře, uděláme změnu. Ta cesta nebyla jednoduchá, protože opravdu za 5 let jsem byla 5. ředitelem domova pro osoby se zdravotním postižením Sulická a vlastně navíc to ještě bylo asi jako za sebou snad 3., 4., 5. výběrové řízení, takže ani tam zřizovatel nemohl najít toho vhodného člověka. Já jsem ani to výběrové řízení popravdě nevyhrála, ale ten, kdo byl první, tak nevím, jestli se zalek, nebo prostě ty okolnosti neznám, ale nenastoupil a já jsem v pořadí byla 2., takže takhle to celé vzniklo. Mnoho náhod najednou, ale když jsem nastoupila, tak jsem vlastně hodně chtěla zacílit na to, aby ta služba prostě byla jiná. Aby ztratila nálepku toho, že my jsme ty strašný, hrozný, děsivý. A to se nám po letech podařilo a já jsem hrozně ráda za to, že jsem to těch prvních 14 dní vydržela. Jsem strašně ráda za to, že každý den ráno se probouzím s tím, že se těším do práce mezi svý lidi. To je moc hezký. My jsme před časem potkali společnou známou a ta říkala, že viděla soudu před těmi 11 lety a že ji viděla teď a že jako wow, obrovský rozdíl. Zkuste nám ho popsat, ten rozdíl. Co se vlastně změnilo? Proč teď je to služba, respektive barák, domov, práce, kam chodíte ráda každé ráno? No, jednak ten domov přestal mít náhled na klienta, jakože klient se musí otočit kolem služby. A my jsme služba, která se otáčí podle klientů, čili chceme, aby klient žil ve svém prostředí. Zrušili jsme 5lůžkové pokoje na 1- a 2lůžkové pokoje. Začali jsme se zajímat o to, co klient chce a jak chce žít a jaký je jeho výběr, co vlastně chce, čeho chce dosáhnout. Takže klienti začali chodit do školy,
klienti pracují a my máme stabilně zaměstnaných v chráněném prostředí, ale i u běžných zaměstnavatelů zhruba 22 lidí. Je to prostě změna vůbec nahlížení na člověka s mentálním postižením, co může, nemůže, jak může fungovat. Nikoho nikde nezavíráme, snažíme se otevřít nejenom dveře, ale vlastně změnit. Když řeknu, že chceme otevřít srdce, tak to bude znít jako klišé, ale ono to tak je. Jestliže si člověka člověka s mentálním postižením nezačnete představovat před sebou jako rovnocenného parťáka, jestli ho nevezmete do týmu a nebudete s ním fungovat a komunikovat, tak to nikdy neklapne. Takže já vždycky říkám, že jsme jeden tým a že ten tým je složený z klientů, zaměstnanců, jejich rodin a opatrovníků. A ono to tak prostě je. Takže asi za mě to, že jsme někde uklidili, vymalovali, to nehraje tak velkou roli, jako že jsme změnili náhled na to, co člověk s mentálním postižením může, že to je vlastně parťák, se kterým máme ve společnosti normálně počítat. Vy jste nedávno psala dokonce text, moc pěkný text o právech lidí v domově se zdravotním postižením nebo v domově pro osoby se zdravotním postižením, o tom, jak na ně nahlížíte vy, že to není člověk, za kterého bychom my měli všechno rozhodovat, dělat, co si dá k snídani, co si vezme na sebe, co bude dělat přesně odpoledne. A to byl taky ten posun, který se vám povedl v Sulické? No jasně, takhle to bylo a bylo to o tom, že nesmí se změnilo, tak se pojďme rozhodnout. A já si pamatuju do dneška vždycky na přednáškách, to někde uvádím, když jsme poprvé dali klientům na výběr, aby si u snídaně vybrali, jestli chtějí kafe nebo čaj, tak jedna klientka se takhle otočila k tomu asistentovi, který nabízel, jestli chce kávu nebo čaj a říká, a co si teda mám dát? Prostě ty lidi nebyli vůbec zvyklí na to rozhodovat o čemkoliv. Ráno měli připravené oblečení, někdo jim dal na stůl jídlo, ale to, že se třeba rohlík může namazat, to už úplně neuměli, protože ho vždycky dostali namazaný. A takhle ale v běžné domácnosti nefungujeme, takže jsme začali běžné prvky života vnášet do života domova Sulická. No a to děláme doteď a fakt to funguje, takže dneska potkáte naše klienty na koncertech, v divadle, v kině, na festivalech, v práci. Mně se nejvíc líbí, když tady někde vyjdu a potkám klienty a křičejí na mě: ředitelko, koukej, já jsem tady na procházce, nebo ředitelko, já jdu z nákupu. To je vlastně ta nejlepší odměna za to vidět, že umíme dát, ne všem, protože někteří klienti opravdu jsou na tom hodně špatně a potřebují vždycky naší dopomoc, ale že spoustě klientům jsme dali určitou samostatnost. A oni na mě můžou takhle pokřikovat, že jdou z toho nákupu a vlastně za 11,5 roku, co v Sulický pracuju, tak jsme dostali více jak 50 lidí do běžného života, který už s náma nebydlej, který už jsou začleněni buď v chráněném bydlení jinde, nebo se vrátili domů k rodinám, anebo mají samostatné bydlení. A mě pak zase hrozně těší, když se bývalí klienti ozvou, jak se mají, co dělají, nebo že s něčím potřebují poradit. To je prostě nádherná zpětná vazba. Určitě. A oni, když mají tu svoji říďu a vědí, že se na vás můžou obrátit, že na vás můžou zamávat, zavolat přes tu ulici, tak určitě i pro ně je to hned jiný pocit. Jenom to, že se můžou sami rozhodovat, že mají trošku jiný ten domov a je to opravdu domov, který jste vytvořila, ale to, že mají tu svoji říďu, je určitě pro ně taky důležité. No ale vám to nestačilo a před 2 lety jste přibrala ještě domov pro seniory Sulická. Jak se to stalo? Za to tak jako úplně nemůžu já, protože moje cílová skupina jsou léta opravdu lidi se zdravotním postižením. Mezi domovy je vzdálenost asi 300 metrů. Magistrát nějak chtěl změnu a proto jsem měla za úkol sfúzovat domov pro osoby se zdravotním postižením Sulická a domov pro seniory Krč. Vlastně já jsem měla takovou jako malou podmínku, že do toho půjdu ve chvíli, kdy z toho uděláme opravdovou sociální službu a nebudeme dělat se sociální služby zdravotní zařízení, což mnozí si myslím, že si mohli klepat na čelo, jestli se to vůbec stane. A ono se to stalo. Tak takhle to asi bylo.
Tak takhle to bylo. Sulická je dneska tam, kde je to jeden velký domov s velkou škálou klientů. A je tam 314, to je mnoho příběhů. 4 314. domy a 3 byty. A k tomu ještě zaměstnanci. To jsou taky 255. Takže dohromady 600 lidí, dejme tomu. Jejda, to mě takhle vlastně to nikdy nenapadlo sčítat, tak to ještě by se mohli do toho dát opatrovníky, rodiny, příznivce, dobrovolníky. Jsme na 1000 minimálně. To je krásný. To je mnoho příběhů a mnoho radosti, ale taky někdy jsou chvíle, kdy opravdu člověk v té práci, což asi tušíme, že není úplně jednoduchá a sluníčková každý den, má ty chvíle, které třeba nejsou veselé. Co v té chvíli děláte? Co vám pomáhá jít dál a být pořád, nebo snažit se být pořád pozitivní? Co vám v práci pomůže? Já jsem výbušná, takže se z toho potřebuji vždycky nějak jako vyběhat, vysportovat. Ráda lyžuju a jezdím na kole, takže to je pro mě jako velká motivace si nepříjemné chvíle takhle vysportovat. Když byly úplně nejtěžší chvíle, tak jsem se šla razantně projít kolem nějaké budovy, ve které jsem zrovna byla na Sulický. Ale já nejsem moc člověk, co si stěžuje. Já si vždycky potřebuji za chvíli srovnat priority v hlavě a i z těžkých chvil velmi rychle hledám nějakou cestu ven. A pro mě je velký dar to, že máme velmi dobře postavený tým vedení a dalších kolegů, kteří v Sulický pracují a vlastně řešení těžkých chvil s dobrým týmem se pak dělá strašně snadno. Pak vám stačí neudělat 5 koleček kolem domu, ale sotva jedno a víte, že za váma stojí lidi, kteří budou spolu s váma řešit špatné situace. Když děláte v sociálních službách, tak jste každý den vystaven těžkým chvílím. To prostě takhle je. A tohle to není pro měkký povahy. Tohle je těžká, tvrdá dřina. Je to hodně o lidech, je to hodně o balancování a proto si myslím, že povahy, které na tohleto nemají, tak u té práce dlouho nevydrží. Já trošku tu otázku navazuji i na to, že my, když jsme se dneska potkali, tak zrovna jste měla těžký den, hodně věcí, hodně možná i starostí, ale jakmile jste začala mluvit o Sulické, o domově, o tom, co se tady podařilo o těch 11 letech, tak se vám rozzářily oči. Vidíte, takhle se vůbec nepozoruju. Ne, vážně. Já ráno přijdu do práce a od rána vlastně řeším, co je zapotřebí. Ano, někdy ta jednání jsou těžká, někdy je to tak, že vlastně si hned nevíte rady a jste postaven před situaci, kdy jste v nějakém patu, kdy potřebujete jako nevidíte světlo v tunelu, to já jsem dneska zažila 2krát za sebou, kdy prostě se řeší provozní věci, které mají těžké řešení, ale vždycky je to tak, že je zapotřebí si v těchto chvílích říct, no ale pro koho to dělám, proč ten můj směr je takovej a jakmile si vzpomenete na klienty, tak vám to vždycky stojí za to, takže možná zrovna jako to bylo v takovéhle chvíli, ale ne, vážně, tuhle práci musíte chtít dělat a musíte ji dělat rád, jinak to nemá smysl. Nás posluchači dneska jenom slyší a nevidí, jak to tady u nás vypadá, tak zkuste nás uvést do domova pro seniory a domova pro osoby se zdravotním postižením Sulická. Co člověk vidí, co člověk cítí, když sem přijde? No tak, řekla bych, že to tady nezapáchá. To je jako první fakt, protože spousta návštěv, který sem přijdou, tak říkají, Ježíš Maria, jak to, že to tady nezapáchá. Do jakékoliv budovy přijdete. Pak to další je, Ježíš tady na vás dýchne lidství a útulno. A pokud si představujete tmavé chodby, tak na to zapomeňte. Máme tady příjemný prostředí, kde se dá sedět, kde se dá fungovat s návštěvama, kde klienti mezi sebou si umějí popovídat a podobně. Já si myslím, že tenhle ten domov, když otevřete dveře, tak především z něj cítíte lidství. A to je víc než všechno ostatní. Je pravda, že když já jsem tady byla poprvé, moje první návštěva, tak jsem cítila to lidství, cítila jsem domov a nevím, jestli to dá cítit, ale já jsem pak doslova cítila důstojnost z obou těch domovů. Já se poprvé, myslím, byla tady v domově pro seniory, kde se dneska natáčíme
a podruhé v domově pro osoby se zdravotním postižením a oba ty domovy vlastně na mě působily stejně, ačkoliv to je jiná cílovka, jiná vlastně péče, jiná pobytová služba. Jak tady v domovech nebo v domově Sulická pracujete s důstojností? Přece ten základ naše práce je o lidské důstojnosti. Každý klient, který sem přijde, tak nám tak trochu dává do ruky svůj život, protože si říká, že se o něj postaráme. My jsme se naučili říkat, že tady život nekončí, nebo že to není čekárna na smrt. Ale naučili jsme se říkat, že ten člověk jde v nějaké etapě života. Tu sem jde prožít. A my jsme to od toho, aby ji prožil právě co nejdůstojněji, co nejvíc podle svýho. A já odmítám mluvit o sociálních službách jako o LDNkách. Jako o tom, že teď budu mluvit slangem některých zaměstnanců a doufám, že ne našich, protože se takhle snažíme nemluvit. Ale to jsou ležáci, jsou to domovy, kde ty lidi ležejí v posteli a snaží se nějakým způsobem zaspat dobu, kdy za chvíli umřou. Takhle to není. Takhle žádná služba nemůže fungovat. A já vždycky říkám, že nechci kritizovat ostatní. Nebudu kritizovat, jak fungují jiné sociální služby. Toho se nedopustím ani v tomhle podcastu. Ale vždycky budu říkat, že umíme ukázat, že to jde taky jinak. Že když někdo mi řekne nebo napíše, no jo, ale ono to stejně, tak já chci ukázat, že ono to stejně jde. To je strašně důležité. Každý člověk, který tady bydlí, tak je tady teď doma. Každý člověk, který tady s náma žije, tak si může říct, jak tady chce žít, co potřebuje k tomu, aby mu tady bylo dobře. Zkuste se sama nad tím zamyslet, co byste vlastně chtěla, jak byste chtěla, aby vypadala nějaká takováhle pobytová služba, do které se sama svěříte, nebo svěříte své blízké. My nejsme žádný odkladiště, my jsme domov. No taky kolem pobytových služeb panuje spousta mýtů. Tenhle je jeden z nich, že vlastně pobytová služba, domov pro seniory je nějaké odkladiště, čekárna a podobné výrazy. S jakými mýty se setkáváte vy o sociálních službách? A vím, že vy svojí prací, nejenom svojí prací, ale i texty, komentáři, veřejným vystupováním snažíte ty mýty vyvracet. Ale s jakými mýty se nejčastěji setkáváte? Asi úplně nejvíc a taky o tom nejvíc mluvím. Tma, zákazy, zápach, nedostatečná péče. Jasně, vždycky i já na naší službě najdu vždycky něco, co by mohlo fungovat líp. Jasně, že se potýkáme všichni s nedostatkem zaměstnanců, ale když na tom budu stavět naší službu, tak nikdy neudělám nic líp. Já musím motivovat a zaplatit stávající zaměstnance tak moc dobře, třeba na odměnách nebo na nejrůznějších benefitech, aby jim to stálo za to udělat něco navíc. Aby opravdu přišli, i když třeba nemusí, protože jsou klíčovým pracovníkem klientovi, který zrovna má narozeniny. Nebo aby jim stálo za to udělat něco navíc a vzít ještě na jednu procházku klienta. Aby jim stálo za to vymyslet, že je fajn, když si klienti udělají bramboráky a já to čichám ještě asi 3 dny po celém domově. Prostě je to o tom, že lidství, důstojnost, to je o tom, že to je základ. Nadstavba je všechno to, co děláme pro to, aby sociální služba vypadala jinak a dali jsme jí něco navíc. Já vlastně vůbec nevím, proč by si klienti nemohli něco uvařit v kuchyňce, kterou mají na domácnosti. Já vlastně vůbec nevím, proč si máme říkat, že klient něco smí a nesmí. Klient vždycky může, když dělá něco, co je vlastně proti nějakým pravidlům, který jsme si stanovili v nějakém domácím řádu, tak si to vždycky musíme umět říct, musíme se na některé věci umět upozornit a říci, že to naše soužití má nějaké hranice. Nedávno jsem zažila, že se někdo divil tomu, že vůbec jsou kuchyňky v sociálních službách a že vlastně klienti v domově pro seniory si, ježiš, teď oni vlastně si, co by si vařili, teď mají diety a pak vlastně všichni ležejí a oni to vlastně nezvládnou. Ale zvládnou. A taky bych chtěla říct, že vlastně existuje něco, jako je
pasivní aktivizace. To je, že ty, kteří to nezvládnou, ale sedějí u toho, když ty ostatní třeba zrovna pečou ty bramboráky. Takže to je to vnímání vůně, to je to vnímání nějaký jiný činnosti. A to já beru jako strašně důležitý. Teď ještě řeknu jednu věc, už jsem hrozně dlouhá, ale to je ta sulická, když začnu mluvit o sulicky, jak jsem vlastně k neutišení. Ale klienti si neustále stěžují na to, že je něco tvrdýho, že mají špatný zuby, že potřebují něco. Ale jednou si naši klienti vymysleli, že si udělají topinky. Topinky byly tvrdý, že já s dobrýma zubama jsem je neukousala. Vůbec nikomu nevadily, že byly tvrdý, protože klienti si sami udělali ty svoje topinky. Dokonce s tím česnekem, protože to prostě chtěli. A mohla bych se tady pozastavovat nad tím, ježišmarja, proč je jedli, když byli mastní, když mají dietu, když něco. To je o tom přání klienta, to je o tom nastavování hranic v tom, že klient se může rozhodnout, jestli si dá topinku nebo řízek, anebo prostě bude jíst přesně, řádně podle diet. Kdo jsme, aby jsme řídili život jakýmukoliv člověku. My máme ukázat cestu, my máme říct, máte dietu, měl byste jíst takhle, doporučujeme vám, aby to bylo nějak. Ale jestli ten klient to dodrží nebo ne, to už je na něm. Si můžeme říct, že bychom takhle měli mluvit každému kuřákovi do života, jak by se mu to asi líbilo. Teď jste právě vyvrátila asi ten největší mýtus, který panuje kolem sociálních služeb, pobytových sociálních služeb, že tím život člověka, běžný život člověka končí. Že pobytová sociální služba vlastně oproti běžnému životu, že je to úplný opak. Že jdu někam do služby, že tam musím stát v určitou hodinu přesně snídat, obědvat, večeřet. Mezitím čekám, jestli přijde nějaká návštěva nebo taky ne. Tady v Sulické, pokud člověk pozoruje Sulickou třeba jenom někde na sociálních sítích nebo se s někým bavil, tak vidí, že ten život může být jiný, co nejblíže asi podobný tomu běžnému. Je to tak? Tak určitě jsou chvíle, kdy jsme schopni i klienta kvůli něčemu vzbudit, protože třeba bere antibiotika, je zapotřebí nějakou pravidelnost nebo jsou nějaké odběry krve, které jsou vázány k nějaké hodině, protože potřebujeme, aby dojela nebo nám odvezla krev laboratoř, ale to jsou vlastně spíš výjimky. Ano, klient se může domluvit, že prostě nechce snídani v 8, ale prostě v 9, nebo ať na něj ta snídaně počká, když se vzbudí. Taky víme, že třeba klient má špatnou noc, tak ho necháme vyspat a snídaně je připravená. Měli jsme tady neskutečný dohady o tom, jestli má být oběd v 11:30 nebo v 12:30, tak prostě je lepší si říct, aby si klient sám naplánoval a my jsme schopni oběd dohřát a podobně. To jsou věci, které já považuji za maličkosti. Daleko větší problém je skloubit zdravotní prohlídky, když klienta někam vozíme. Daleko větší problém je třeba, aby jsme přání klienta, který třeba má problém v rodině a chce na sklonku svého života navázat zpátky vztahy s rodinou. Tak tohle to jsou daleko těžší věci nebo naše mety daleko těžší tohle splnit klientovi, než to, jestli posuneme stravování nebo jestli klient chce otočit lůžko na druhou stranu. Sulická má velkou výhodu, protože má jenom 1- a 2lůžkové pokoje. V domově pro seniory má snad jenom 4 dvoulůžkové, ale má jinak 1lůžkové pokoje a 2 1lůžkové pokoje mají vždycky společnou toaletu, sprchu a chodbičku, že každý má svoje soukromí. To je velká výhoda, já vím, že to není všude, takže tohle je pro nás úžasný. Ale na druhou stranu nebudu chodit a nebudu klienta budit, protože teď jsem si to vzpomněla. Stejně tak, když si klient domluví, že prostě večer chce být díl vzhůru, ale ruší souseda tím, že má puštěný něco na hlas, tak není nic jednoduššího, než koupit sluchátka. Třeba. Spousta věcí se dá prostě řešit. A neříkám, že to je vždycky jednoduchý, taky je to o cílové skupině klientů, protože třeba Sulická je otevřený domov pro seniory a nemáme lidi, kteří nejsou orientováni v prostoru, čili jsme hodně otevřeni.
Jinou samozřejmě cílovou skupinou jsou lidi, kteří žijí v domově se zvláštním režimem, což my nejsme. Stejně tak v domově pro osoby se zdravotním postižením máme 2 budovy, z toho jedna je zcela otevřená, protože jsou tam samostatní lidé a u té druhé víme, že ze zahrady vyjde ten, kdo zná PIN, ten, kdo ho nezná. Ne, že bychom ho někde zavřeli, ale je to člověk, o kterém víme, že s ním jde asistence a že potřebuje pomoc při cestě kamkoliv se domluvíme, protože nezná třeba rozdíl mezi chodníkem a silnicí. Ale není to tak, že by u nás byl někdo uzavřen, nejsme detenční zařízení. Taky se mi třeba často lidi ptají na to, jestli lidi s seniorském věku jsou zbaveni svých práv. Nejsou. Zase se bavme o tom, kdy to jde a kdy to nejde, to je třeba úplně na jiný pořad. Vy píšete blog v deníku Šílené ředitelky, kde jsou někdy veselé, někdy méně veselé historky z toho, co se tady u nás v soudě děje. Napadá vás teď nějaká, která by mohla posluchače zajímat? No tak určitě každý, když jsem to napsala. Ne, těch historik je strašně moc a vlastně, když jsme se bavili o historii domova pro osoby se zdravotním postižením Solická, jak já si pamatuju na první přípravu na Vánoce v roce 2014, kdy jsem se podivila nad tím, proč klienti si sami nepečou vánoční cukroví, proč si to neudělají hezký sami. A tak jsme s klientama začali pít vánoční cukroví. Do dneška si pamatuju, jak někdo válel, někdo vykrajoval, někdo spojoval. Jeden klient byl šikovnej na to dělat nepečené kuličky, ale dělal je větší a větší a ten asistent mu říkal, víte, tady máte vzor a z toho těsta a vždycky si takhle jako ukrojit, já vám s ním pomůžu a tak. A klient za chvíli válí to celé těsto do té velké koule. Když mu říkají, no ale to není ten vzor, to má být mnoho malých kuliček z této velké koule, tak klient se tak na to zadíval a začal to okusovat. Prostě z velké koule sám udělal malou kuličku, takže jsme nepečené kuličky dělali podruhé. A to jsou takové věci, které jsou o určitý legraci a radosti z toho, že jsme ukázali něco nového. Ale nevím, jestli jsem o tom zrovna psala v deníku Šílené ředitelky, ale my jsme v roce 2019 otevřeli 10 lůžek paliativní péče pro mentálně postižené osoby. A vlastně, když jsme to otevírali, tak mi spousta lidí říkalo, vy se tady radujete nad tím, že otevíráte tak smutnou věc. A já jsem říkala, to vůbec není o tom, že je to smutné, protože každý člověk má ze světa odejít důstojně. Naši klienti v nemocnicích umírají na popruzích. Já jsem vždycky říkala, že je to tak, že za klienty chodíme do nemocnice na návštěvu a já když jsem viděla klienta na popruhu, jak má peřinu až pomalu do čela, jak se neorientuje ve své situaci, protože se neorientuje v tom, co se s ním právě děje, tak to byl přesně ten impuls, proč jsme s kolegy řekli, otevřeme 10 specializovaných míst v domově Solická a začali jsme pracovat s odcházením lidí s mentálním postižením. A mně to vlastně přijde jako velikánský úspěch, protože spousta těch lidí umírá samo, protože rodina k nim nepřijde na rozloučení nebo nikoho nemají. A vlastně ten, kdo je s nimi do posledního dechu, tak jsme my. Je to strašně vážný téma, ale mně vlastně na tom přijde strašně pozitivní, že jsme do toho šli a že jsme to vůbec udělali. A střih, když jsem v roce 2023 přišla do domova pro seniory, tak tady se o paliativě mluvilo, ale vlastně se nedělala. A my jsme celý ten model, který jsme už několik let dělali v domově pro osoby se zdravotním postižením, tak jsme ho jenom převzali a začali ho praktikovat v domově pro seniory. A já jsem ráda, že dneska máme projekty, které jsme si sami zaplatili, to není žádný evropský fond, nic takového, prostě je to naše organizační schéma, ale umíme se postarat i o to, když člověk odchází a já jsem za to strašně ráda, protože to je právě o té důstojnosti, o které jste mluvila.
Paliativní péče je veliké téma. Já věřím, že právě v tomhle podcastu se mu ještě budeme věnovat, buď i s vámi, nebo i s kolegyní Janou Viňovcovou a s dalšími kolegyněmi, které se právě tématu věnují a umí o něm velice citlivě a přehledně a pěkně mluvit. Tak určitě si to beru jako téma na někdy příště a posluchače o to nepřipravíme. Já teď si dovolím ještě jenom pár rychlých otázek. Zkusíme odpovědět jednou, dvěma větami, i když vím, že to je těžké, protože otázky jsou takové souhrnné. Pojďme se podívat na sociální péči jako takovou. Je něco, nebo pobytovou sociální péči. Je něco, o čem se v oblasti péče málo mluví? No tak určitě. Rozhodně se nemluví o tom, že některé specializované sociální služby chybí. Zkuste být člověk s dětskou mozkovou obrnou, který nežije s mentálním postižením a zkuste se dostat do nějaké pobytové služby. Máme problém s tím, když člověk žije s roztroušenou sklerózou, aby se dostal do specializované služby, která mu umožní ještě velmi aktivně rehabilitovat. A na co vůbec nemyslíme, tak je demografický vývoj. My nepočítáme, a to není problém třeba vlády téhle minulé, ale to je prostě 20 let zpátky. Neplánujeme sociální služby, nepočítáme s nějakým vývojem a rozhodně si nemyslíme, že všechny sociální služby budou o tom, že se postarají neformální pečující, před kterými já se nikdy nepřestanu klanět a tam je zapotřebí s nimi pracovat v tom směru, aby za svoji práci dostali zaplaceno. Ale je to taky o tom, že musíme sice rozvíjet terén. Terén nikdy nepokryje to, co potřebujeme. Pak tady musí být vývoj pobytových sociálních služeb. Prostě musí. Co je pro rodiny nejtěžší, když dávají svého blízkého do domova? Pocit selhání. To je neskutečně častý fenomén. A co je pak, nebo co je naopak nejtěžší pro zaměstnance ve chvíli, kdy jsou v pracovním procesu? Dá se něco určit, jestli je něco, co je opravdu těžké pro zaměstnance v pobytové sociální službě? Sama ta práce je fyzicky i psychicky náročná. To je z podstaty věci. Další je, že ne všechny rodiny přijímají to, že pečujete co největší dobré víře, protože tím, jak máte pocit viny, že jste někoho dal do domova třeba pro seniory, tak pak to někteří vrací tím, že jsou neustále se vším spokojeni a kdybyste všechno udělala na bílo, tak to rozhodně bude na černo. To je potom na velkou práci, ale pro zaměstnance je strašně těžké to, že se klient horší, že odchází, když to beru po té stránce vztah klient a asistent. Co vás osobně v systému sociální péče nejvíc trápí? Jedna věc. Nepředvídatelnost financování sociálních služeb. Jaký je váš sen pro domov Sulická? Stabilní financování a dostatek spokojených zaměstnanců. Když jsou spokojení zaměstnanci, tak tady budou klienti 3krát jako vrátič. Co vás vlastně aktuálně nejvíc těší? Já nevím, jestli to má spojitost ale s domovem Sulická, ale určitě mě neskutečně životně těší můj vnuk Tony. Vůbec jsem si nemyslela, že se mnou může nějaký dítě trhnout tak, jak se mnou trhnul on, takže ze soukromého života určitě Tony a v pracovním smyslu těší mě to, že se nám daří měnit spoustu věcí právě v domově pro seniory, protože tam máme ještě před sebou nějaký úsek, který chceme dotáhnout do konce. A co se týká domova pro osoby se zdravotním postižením, mě vlastně strašně těší to, že se nám daří průběžně vzdělávat lidi s mentálním postižením a stejně tak držet je při pracovním výkonu. Pojďme se vrátit na začátek, kde už to trošičku zaznělo. Proč pro vás osobně má smysl dělat tuhletu práci, v téhleté profesi? Je to práce pro lidi a o lidech. Já jsem extrovert, takže prostě mezi lidma mám bejt. Tohle cítím jako asi svůj životní postoj nebo svoji náplň. To je hrozně těžký říct. Prostě mě to neskutečně baví.
a přijde mi, že mi domov Sulická tak moc skočil do života, že je jeho součástí. Takže až jednou se budu loučit se Sulickou, tak to určitě nebude jeden posmrkaný kapesník. Já tuším, že pokud se jednou budete loučit se Sulickou, tak ani Sulická nebude mít jenom jeden posmrkaný kapesník, protože ta vzájemná vazba je tam fakt vidět, znát a nejenom z vašeho povídání, ale vlastně možná pokud posluchač by se chtěl k nám přijít podívat do Sulické, tak to může cítit taky. To je ale hrozně dobrý nápad. To by se někdy mohli udělat pro naše čtenáře a posluchače odpoledne otevřených dveří nebo dopoledne otevřených dveří a zkusit jim to na veřejno povykládat. Já vám ale, Katko, řeknu ještě jeden příběh. Já jsem teď byla přát jedné klientce, ležící klientce k 90. nebo 95. narozeninám, teď to nevím. A ona mě chytla za ruku a říkala mi, víte, já jsem ležící, ale o mě je tady tak hezky pečováno a já vlastně se cítím tak dobře, protože oni se tu všichni kolem mě tak starají. Oni mě tady jen tak nenechají. A já jsem si vlastně uvědomila, že často pod svými příspěvky, který píšu, čtu, jak ty ležící jsou někde prostě hozeni na tom pokoji a nic se s nima neděje, ale ono jde s nimi něco dělat. Oni potřebují stejnou péči jako ty chodící, někdy vyšší míru podpory, ale jde to. A mě vlastně ta paní tak strašně potěšila, že vlastně ocenila práci těch druhých, že za ní chodí, že se jí věnují, že ona má pořád nějaké činnosti, protože ji něčím zaměstnávají. To je pochvala klienta, je vlastně to nejlepší, co může být. To byla krásná tečka za naším rozhovorem. Povídala jsem si s ředitelkou domova Sulická, paní Lenkou Kohoutovou. Děkuju za váš čas, který je většinou dost omezený a dneska jsme si povídali krásně dlouho, takže díky za to. Já hrozně děkuju a já bych chtěla i poděkovat za to, že vlastně můžu být hostem v prvním podcastu domova Sulická. To je vlastně historický počin a já si ho strašně vážím. Katko, děkuju. Já taky děkuju, jsem ráda za to. A posluchačům děkuju také, protože pokud tohle slyší, tak s námi vydrželi až do konce toho našeho dlouhého, snad milého povídání a věřím, že to nezůstane jenom u jednoho dílu a že se budou s těmito posluchači nebo budeme společně potkávat a poslouchat třeba i vzájemně po několik dílů, desítek, stovek dílů. My jsme vytrvalí. My jsme vytrvalí. My to tady v Sulické umíme být vytrvalí a neústupní a když si něco vezmeme do hlavy, tak nám to z ní jen tak nikdo nedostane. Tak, přesně, je to tak. Protože každý život je příběh a každý příběh si zaslouží být slyšen. Tohle byl podcast Domova Sulická. Těšíme se zase na slyšenou. Naslyšenou.